Takže ahoj a vítejte u dalšího videa a dneska je to takové rychlé informační video o tom, že před několika minutami, teď když to natáčím, vyšel konečně update Terraria 1.3. Vyšel 30.6., jak bylo už dopředu předpokládáno a jak už bylo psáno, že by měl tento update vyjít poslední den v červnu, takže já si myslím, že se jim to podařilo a update máme tedy tu. Je to super, přiblídám tam, jak vidíte přímo ve hře, achievementy, přes Steam se můžete už na nějakého hráče připojit, 800 itemů a mnoho dalších věcí. Jsem rád, že už tento update konečně vyšel, můžete v následujících dnech to očekávat opravdu hodně videí, nevím teda ode mě, jestli teďka mluvených mám trochu takový problém. A nestíhám, no a já si myslím, že se budeme těšit a určitě z nové Terrárie čekejte sérii, protože tento update je podle všeho úplně poslední pro tu klasickou Terrárii, potom se chcou věnovat Terrárii Otherworld, takže Terrárie 1.3 je tu, pusťte se do ní. Aha, to by bylo pro toto video všechno, takže já doufám, že se vám teda dnešní video, rychle informační video líbilo, pokud ano, zanechte like, no a já se vám budu těšit u dalšího videa, mějte se pěkně a hrajte Terrariu.